Máme po dalším kole krajského přeboru Vysočina, KP1 muži, a já jsem se rozhodl udělat trošku netradiční rozhovor s nahrávačem týmu Jardou Neumannem a vlastně sám se sebou a položit nějaké otázky, abyste věděl, jak to teda probíhalo. Takže máme po dalším utkání krajského přeboru, tentokrát je spolnou doma, obvyklá otázka všech novinářů, vaše pocity. Tak určitě, pocity jsou pozitivní, výhra dvakrát za 6 bodů a dohromady, a to se počítá, i když Polna je poslední, tak prostě přijela sem bojovat a nastoupila s nějakýma malýma hráčema, dobrýma hráčema, a my zase nastoupili taky s malýma hráčema, byli jsme nás jako zase plná hlava, náš ten Pentagon zase ožil a je to super zase vítězit před téměř zaplněnou, plněnými ochozy, takže co na to říct, jako všechno super, Sobotka super, ještě prezident pak zaplatil obě, takže nemělo chybu. Dobře, poslední další utkání, příští víkend se hraje v Okrouhlici, bude se rozhodovat o titulu, jestli Pelřimov nebo Pacov, jak se na to připravit, tak my samozřejmě tam jdeme urvat co nejvíc bodů a to nejlépe 6, aby jsme nic nenechali na pochybách a chceme zase si zaskákat v tom vítězním kolečku, ale furt je to jenom sport a sport je sport a míč je kulatej a Okrouhlice nás vždycky dokázala potrápit, ale žádný poraženický návady a jak říkám, jdeme pro 6 bodů. Takže děkuju a zase se uvidíme